Tak dojížděli jsme na křižovatku na červenou, no a vedle jsem si všiml, že pánovi se kouří z kapoty. Tak jsem řekl kolegovi, ať potáhne do křižovatky a pustí majáky a vybili jsme ven a uhasili jsme to vodou. Pod motorem tam byly celkem dost velké plameny, jako, no, takže se to vyteklo asi benzín, jestli tam chytla nějaká elektrika. No tady je vlastně ta hadice na tom navijáku, tam máme až 200 metrů hadice a s ním jsme to vlastně uhasili.